Zdravím všichni, já jsem jmenuji Morpy a vítejte zpátky u hry Papers, Please. Koukala jsem, jestli tato hra nemá něco společného s Čechama, ale nemá, tak možná jsou to jména prostě náhodně vybírána. Každopádně, Gristinský incident zvýrazňuje risk v security ochrance, takže další tyhle ty podobné incidenty jsou jako předpokládány. Ten špion, který špionil v nevím kde, v Antigrii myslím, tak jsem byl odmítnut United Federation a šetři a prostřední úpad. Vtipný, hele, tady je zelený pán. Dobrý den, zelený pane, 9. prosince 1982. Hop, hop. Ahoj. Ahoj. Slyšel jsem, že jsi z Nisku. Tak vyrostl jsem tam před mnoha lety. Je to pořád stejná prda? Jo, taky si to tak pamatuju. Jmenuji se Sergio. Je hezký tě potkat. Udělám co nejlepší, abych tě udržel v bezpečí. Díky, Sergio. Papíry, prosím. Prostě proč? Oh, ne, zapomněl jsem. Nemáme žádný další pravidla, že ne? Ne. Zatím jdeme furt stejná pravidla. Z Aristotsky. To tady ani není, nejenom, že prostě mi ten pas nechtěl dát. On věděl, proč mi ten pas nechtěl dát. Do vězení s tebou, chlapče. Co to děláš? Další! Je, vy zase s tím řádem prostě. Útoky na hranicích nejsou z ezické operace. Neznámý extremistická skupina je za to zodpovědná. Řád se snaží cílit na to, aby oslabil skorumpovanou silová centra, prostě vládu vlastně. A nezranil nevinné lidi. Jezický agent dneska přijde, aby odhalil extremisty. Dnes. Na tohle to já si pamatuju. To se dalo na pas a ve chvíli, kdy to tady udělal Ezik, tak to byl ten víte co, agent, ale já jako prostě pokud bude mít agent všechny papíry v pořádku, tak ho nechám projít. Ježiš, a tohle to ty jsi taky ale potvora. Tam určitě něco špatně, proto si mi to nechtěla dát. 13.12. tohle v pohodě. Tohle je v pohodě, to nejseš ty, že ne. Tady. Elena Kariska, tohle je dobrý. Tohle je dobrý. Tohle je dobrý. A z Imporu. Tohle je dobrý. Tak já budu doufat, že to je všechno v pohodě. Žádné problémy, prosím. Další. A to jsi ty? Máte zajímavý obličej. Nelíbí se mi váš tón. Já vás tady nechci. Naschledanou. Další, prosím. Out. Ven. Papíry, prosím. Jenom navštěvuj na jak dlouho. Na pár měsíců. To je správně. To je v pořádku. Nic tohle není prošlý. Dobrý. A jako Zdeňka Radek zní opravdu jako česky, Zdeňka. Ale... Dobře, tohle vypadá, že úplně v pohodě. Tohle vypadá, že taky úplně v pohodě. A ještě tady potřebujeme zjistit ten impor. Což je taky v pohodě. Dobře, ty můžeš jít dovnitř, Zdeňko. V skutečnosti já mám kamarádku Zdeňku, která vypadá dost podobně. Co? Ne,
jsem neskontrolovala to. Píšu report, zůstanu tam, jak dlouho to je potřeba. Ale já od tebe jako potřebuji papíry správné. Ivana Rezik. Mám pas přímo tady. Ale to nestačí. To je strašný, jak to, že jsem odmítl. Jako to, že jsi jenom od nové, neznamená, že tě pustím. To je, to mám práva, určitě o tom přečteš si v novinách. Dobře. Papíry, prosím. Pás. Jsem transit na 2 dny. Aha. Proč jsi mi ho nechtěl dát, ten pas? Protože říká, že jsi žena. Samozřejmě, že jsi se snažil schovat tohleto. Tak, tě musí prohledat, já to zbrne. Ach jo, United Federation. Karista City, ty v pohodě. Ty nejsi žena! Lžeš! Hář, podvodník, prostě padělaný dokumenty. No, výborně. Další, prosím. Průchod není zaručen, další prosím, Arstecka vás vítá, další prosím. Tak, tady je Sergi, je zelenej. Jo, on je z Arstecky, takže ty potřebuješ, ne. Co se stalo právě teď? Asi dobrý? Ne, ne, tohle. Here we go. Ztratila jsem kartičku, v tom případě nemůžeš jít dovnitř. Vždyťte si tam kroužek nespokojených zákazníků, prostě co vám na to mám říct? Papíry, prosím. Jenom projíždím pár dnů, což by mělo být v pořádku. Roman Deschajevský. Což není taky v pořádku. Tohle není prošlý. Tohle není prošlý, tohle není prošlý, tohle je v pohodě, tohle je 83 kilo, myslím si, že knírek má velmi dobrý, ale stejně jsme opravdu to zkontrolovali a tady je Shingleton, což je taky v pořádku. Můžeš jít dovnitř, Romane. Další, prosím. Dobrý, tak, nechceš to ty? Jenom s jinýma vlasama? Ne. Dobře, jsi z Arstocky. Jsi 163 cm vysoká, máš 50 kg. Tady je správný Angela. Agbajana, ní, dobře, dobře. Teďka potřebujeme Arstocko. Tohle to si nechám zkontrolovat, protože to já nesnáším. Ani nevím, jestli to jako mám kontrolovat, ale prostě tohle prošlý. To je taková ztráta času. Máš prošly papíry. Zrovna jsem se je nechala obnovit. Ale tak ty na ty nový papíry, který jsi nechala obnovit, dali špatný jako starý datum, že jo? To jako za to já nemůžu. Papíry, prosím, prostě to zkontrolujeme. Vypadá to, že v pohodě, zůstávám pár dní. Transit, dobrý. A dobrý, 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 výborně. To jsme vyřešili, 58 kilo. Tak jo. Takže, Erin Emrys. Razítko dobrý. Už to taky začínám vidět dvakrát a shaderem a jo, 4 další písmenka navíc, ale zatím to docela jako zvládáme skvěle. V pohodě, ženská, seš. Žádné problémy, prosím, další. Já se fakt snažím být jako super rychle. Myslím si, že tohle bude náš poslední člověk, protože už se rapidně blíží 6. hodina. Diplomát. Vážně. My presence is requested. No dobře, no. Jan Cornelius. Písmenka vypadají v pohodě. Jak skoleči, že seš, takže já potřebuji se podívat na mapu. Koleči. Tady je špatný město. Do vězení! Kdo si myslí, že jsem? Jsem ten člověk, který sedí na hranicích a může tě poslat do vězení. Jinak tam ten vznáček na tom diplomatickém věci to měl v pořádku. Myslím, že mi narozeniny za 2 dny.
můžeme se přestěhovat do třídy 6 za 40 rent, ale jenom 5 za teplo. Vzhledem k tomu, že teďka všem znáte, že ty musí zaplatit, takže takhle. Jo, budeme se stěhovat. Prostě se přestěhujeme, zkusíme to. Impar protestuje proti nevyrovnaným restrikcím, výměnným obchodu a tvrdí, že Arstotská je nefér a dává daně na imporské zboží. Arstotskovský je to kvůli tomu, že jsme nenechali prý tam tu novinářku. Arstotskovská železná hranice. No, tak prostě novinářka je naštvená, tak ona spíše nosní věci, ale doufám, že to nebude mít žádný dopad na moje, jako na to, jak se na mě koupí mý zaměstnavatele, že inspektore. Noviny ovlivnil imigrující protokol, takže všechny odmítnutí musí být s důvodem. Všechno bylo nainstalováno, jasně. Takže jo, jasně, že se ten razítko, takže tady nemám razítko s důvodem, ale razítko s důvodem se objeví vždycky, když je nějaký důvod k tomu pochybovat a nezmizí ani když to jako není potřeba, takže jasně, kriminálníci tady, tohle to sem. Další, prosím. Ty nemáš, jenom projíždím skrz, zůstanu 2 týdny, no tak. Vzali mi pas pryč, takže já tě musím odmítnout, protože důvody. Jo, to je takový, proč jsem odmítnut, z jakého důvodu, máš to tam jasně orazítkované. Oh. Ti do háje stejně. Jo, díky. Taky ti do háje. To jsi nemusel. Tak jo, tohle to byla taková jako zkouška. Samozřejmě. Tak. A teďka už to bude na čisto. Livinus Christopher. Je to ženský jméno? Je to žena? Dobrý. Tak jo, Arstotská. Tohle dobrý, tohle je asi v pohodě. A už jsem tohle kontrolovala. Asi jo, ježiš, já jsem úplně už jako zmatená a zapomínám. Orvech ponor. Takže to je asi jako dobrý. Žádné problémy, prosím. Dobrý. Věc hezký, Werner, nepamatuju si tu hru. Rány, to. Potřebuješ kartičku? A tady mám, dobře, v pořádku. Tak, teď mi řekni, proč jsi mi nechtěla dát tu kartičku na začátku. To je podezřelé. Dutorovská Irma. 7.11.1927, žena si. Dutorová. Pohodě, ještě se podíváme na mapu pro jistotu. Ne. No tak. Počkej, to je špatně, vážně? Já jsem myslela, že to ještě nemusí být špatně, já že to kontroluji jenom. No, to je očivně dobře, že to kontroluji. Voda. Další, prosím. Dobrý den, papíry prosím, imigruju, to znamená, podle jistotu jen tak jako rychlejček, dobrý. 160, 76, 82, do 23. to je v pohodě, tohle je dobrý, tohle jsou úplně čísla, Nikolasy, let me through, nemáš španělský dokumenty. To o moc jednodušší nechat prostě jenom jít do vězení, místo toho, abych se snažila jim to vrátit všechny ty papíry.
Já potřebuju ale tu toto. Nedal mi to. Tak v tom případě se odmítnu ta, protože důvody. Sorry, další. Tak. Dobrý den. Ty nemáš věc. Jdu sem žít se svým... Dřív jsem byl jako ty v United Federation, většinu lidí jsem odmítnul. Všechno to dělají počítače, je to moc rychlejší. Vůbec nezáleží na tom, co řeknu, jenom to odmítni a já půjdu pryč. To bylo překvapivě smutný, co se mnou nehádal, prostě jenom jako, prostě to odmítni, jako nemám ty papíry a naschledanou. Jenom 2 týdny. To mě prostě mrzí. Krátké vlasy, dobrý. Tohle prošlý. Nemohla jsem přijít až teď. Tak seš odmítnutá, protože důvody. Další, prosím. Bože, Antony by veto plánuje pracovat na 30 dní jeden měsíc. Dobře. Co se děje? Ne! Zase další, tady, puf, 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 ktrš. Já mám dneska mušku. Tak se, promiň, Antony, ty se jako už nedostaneš dál. Teroristický útok, syn potřebuje medicínu, můžu se přestěhovat do levnějšího, ale já nechci, všichni mají hlad, ale nikomu není zima. Vydržej to ten jeden den bez jídla? Nevím, zkusíme to. Takže páně, jak to dopadne, se dozvíme v dalším videu. Nezapomeňte dát like, nezapomeňte odebírat, abyste se k dalšímu videu vůbec dostali a uvidíme se v dalším videu. Tak jo, teď ahoj. A já nejsem žádný rozbíječ bomb! Zvolili své přítelkyni a jenom se svojí maliny. A poslouchá vtip. Je to vtip!